Co jsou to vůbec ty bílkoviny? Bílkoviny jsou základní stavební látky všech organismů. Tělo si je může vytvořit samo nebo je přijímá z potravy. Hlavní výskyt bílkovin v našem těle jsou naše svaly. Myozin spolu s aktinem jsou zodpovědné za stahování svalů, tedy pohyb. Taky se podílí na aktivním vnitrobuněčném transportu. Myozin je označení pro skupinu proteinů, které slouží především k vytváření aktivního pohybu. Myozin je jako kdyby napnutý mezi aktiny a když se stahuje, přitahuje aktiny blíže k sobě. Nyní se přesuneme do krve, protože se také z velké části skládá z bílkovin či enzymů. Krev je cirkulující kapalina složená z tekuté plazmy a krevních buněk, což jsou bílé krvinky, červené krvinky a krevní destičky. Červená krvinka, neboli erytrocit, je nejhojnější krevní buňka. Obsahuje červené krevní barvivo, hemoglobin, které váží kyslík a díky tomu je krev schopna okysličovat všechny části těla. Bílé krvinky neboli leukocyty se obvykle podílí na fungování imunitního systému. Zpravidla mají schopnost bojovat proti virům, bakteriím a skoro všem cizím organismům v našem těle. Oproti červeným krvinkám jich je téměř 1000krát méně. Jako jediná krevní buňka má jádro. Červené krvinky ani krevní destičky jádro nemají. Krevní destička je bezjaderné tělisko, které má schopnosti přilnavosti a zhlukování se, což se podílí na srážení krve, a tedy i k následnému zastavení krvácení. Je jich v krvi zhruba 30krát víc než bílých krvinek, ale pořád zhruba 20krát méně než krvinek červených.